Hezký dobrý večer, přátelé moji milí. 19.30 je tady. Kamarádi, ahoj! Přál bych vám vidět ten krásný pohled na takové pěkné nádvoří. Na usměvavé tváře a rozzářené oči. Takový krásný letní vlahý večer jsme si vymodlili. Takovými máme diváky, že nám toho těševce ušili. Našli ho kůži na půdě a ušili mu polštářek z trička. A tak já si myslím, že tady vždycky bude tím maskotem a že poprosím našeho kameramana, aby ho občas do toho přenosu prostřihl. Aby bylo jasné, že to je z toho letošního ročníku, na který jsme se tak těšili. A najednou je 11 koncertů za námi. A ještě nám nějaký zbývají, ne? Ještě si to užijeme, ještě bude pěkný víkend. Ještě bude hodně koncert. Tak ať se vám ten dnešní líbí. Začne ho 9. Po 29. v Telči. Skoro 30. Jednou si rozložím na koberci mapu světa a kde si to nesouvy, možná zasvítí věta, já ji přečtu a nebude co hledat, bude to svítit tak řád pro ty bezmocné světa. Budu tak dlouho číst, až se doberu pravdy ze všech podivných míst a tehdy bude to navždy, až kopnu rozinantu do slabin a vezmu stečí první větrný mlín. Až najdu Eldorado a já se utopím všedi, všech pozlátek světa o nichž chytří už vědí. Až osvobodím město Jeruzalém a budu míchat jako u Ariem. Zavolám má pouště, až se probudí vlk v tom mé beránčí mrouše, až jich pobiju sto, až Irák odhodím vdál, budu mít všechno, co jsem si od sebe přál. Budu tak dlouho stát, až do mě zaroste nebe, budu tak dlouho hrát, že tím přesvědčím i tebe, až přijdu ke branám Jericha a budu vědět, že se mě to netýká. Až potkám Elsinor si zachráním tátu a ze svých textů vyházím veškerou vatu, až uslyším díkovou kouzelnou flétnu a slezu petřín a zrovna k prvnímu květnu. Děkujeme moc za krásné přivítání. Krásný dobrý den.
Vážení přátelé, ahoj kamarádi. Ahoj. Ahoj. Jsem velmi šťastný, že po přejití vykřic hněvu hříchy našimi na hlavy naše uvedeného poroce jsme se opět sešli tady v Telči. Čím jsi to řekl? To bylo česky, ale já ti to potom řeknu pomaleji, možná to pochopíš. Že jsme se tu sešli stejně jako v loni, i přes toho hnusného, nenávistného, arrogantního čínského agenta, který se snaží zničit tuto zemi. Pardon. Mezi toho čínského agenta, který se snaží zničit tuto zemi, já jsem samozřejmě myslel ten virus, žádného konkrétního člověka, kdyby vás náhodou něco napadlo. To napadlo taky. Bohužel, ještě jsme se ho úplně nezbavili. Myslím, že to bude ještě tak roka půl trvat. Nicméně jsem přesvědčený, že tuhletu bitvu a tuhletu válku vyhrajeme. Zatím bohužel tomu tak není. Možná jste si ještě dneska nepřečetli zprávy, ale ty čísla nám zase začaly růst. Takže naše osvícená vláda odborníků vydala nová pravidla pro účinkování, pro vystupování, pro pořádání koncertů. Zatím teda můžeme hrát, nás se to v podstatě netýká, ale týká se to vás, dámy a pánové. Podle dnešních nových pravidel, vydaných naší osvícenou vládou, byl počet tlesků po jednotlivých písničkách omezen na 69. No, dávejte se na to, prosím vás. Takže prosím vás, hlídejte si to opravdu, aby tady nezazněl nějaký ten 70. tlesk. Bylo by to škoda. Dneska jsou zase ti informátoři skoro všude, takže aby z toho medvěd neměl nějaký problém. A pokud jsou mezi vámi nějací naši fanoušci, tak fandit se smí pouze na 75%. Takže si to prosím vás hlídejte a já si myslím, že... Můžeme začít. Jsem holka z kraje vína, není to vážně moje vina, že sebou beru břehy jako řeky prout. Hledám si v sobě kousek místa, jenže si nikdy nejsem jistá, do čeho jít a co je lepší obeplout. Lásko má zvůně po heřmánku, pošli mi třeba čistou stránku, složím z ní vlaštovku a odletíme s ní. Tam, kde se velkým přáním daří, tam, kde se na společné stáří, těší dvě srdce, která umí být. Tam, kde se ráno dobře vstává, kde z první pusy voní káva, do světa, v kterém vlastně není co víc chtít. Lásko má zvůně po šafránu, přijde ti tluču na tvou bránu, abys mohl letět, stačí jenom otevřít. Ve mně voní ven to gas, že je to třetí zvonění. Jaro je víno z mladých žil, podzim už dávno pochopil, že se mu s létem ožení. S létem ožení. Jaro je voda na úhor, je božím požehnáním vzhor, které se léte. Se tak strašně krásně věří, na stejné klíče v jedněch dveří, na tisíc panelů, co stojí kolem nás. Mě i ty sliby kránu baví, a to, co večer nenapraví, snad někde od půl dne a s klidem půjde s nás. Lásko má zvůně rozmarínu, jak voda kolem tebe plynu, abys mohl plavat, stačí jen otevřít ráno.
ve mně voní ven to jas, že je to třetí zvonění. Jaro je víno z mladých žil, podzim už dávno pochopil, že se mu s létem ožení. Jaro je voda na ucho, je božím požehnáním z hor, které se léty nemění. Z léty nemění. Madlenka, naše klobásková královna. Manon je motýl, Manon je včela, Manon je růže hozená do kostela. Manon je první a poslední můj hřích. Nepoznat Manon nemiloval bych. Stanečních, nežli ti křídla spálí hřích. Tak leď vysoko nad městem, navzdor všem bolestem dospělých. Tak leď, možná ti uvěřím, že křídla motýlů ve slunci neschoří. Leď, písničko o dýmu, hladová po rýmu, století. Tak leď, nesmělí příteli, vždyť nás už za chvíli rozdělí. Do světa poslední věřící. Pleč a ještě chvíli zpívej, bratříčku, a tancuj na žiletkách noci a pak mi pošli básničku. Krásu. Tak leď, vlaštovko z papíru, složená na míru klasiků. Tak leď, přes propast století, z pražského předjaří před můj dům. Leď a ještě chvíli zpívej, bratříčku, a tancuj na žiletkách noci a pak mi pošli básničku. První z nejmenší, můj malý Napoleon.
sarasu, mé umřít pro krásu. Jindřiška. Je zase mír, ten podivnej čas, očím kdysi ubrečenejm zbyla jen sůl. Ne, že bych neměl o co se prát, jen o to nikdo nestojí. Zdá se bejt dobře, jenže někde je kas. Možná nad svou hlavou cítím zlomenou hůl. Točím se dokola jako snatej drát, jak svatý Petr v orloji. Hej lidi, koukejte mi do očí, tam někde vzadu to jsem opravdu já. Jen filmy o duši se se mnou netočí, já mám mysl zví, když není to znát. Jenom jsem chtěl, abyste viděli víc než gesta a tvář, aspoň vy, co vás mám rád. Blázny živý Bůh, jenomže já už mám hlad, komediant na půl bez víry chlad. Na stole mi zůstalo pár bílejch let, nepopsaných map. Znáte jenom špičku, velký studený kryj, dole možná s hrdinou se objímá strap. Možná, že tam Shakespeare zapomněl pár vět, když královně hrá. Hej lidi, koukejte mi do očí, tam někde vzadu to jsem opravdu já. Jen filmy o duši se se mnou netočí, já mám mysl zví, když není to znát. Jenom jsem chtěl, abyste viděli víc. Hej lidi, koukejte mi do očí, tam někde vzadu to jsem opravdu já. Jen filmy o duši se se mnou netočí, já mám mysl zví, když není to znát. Jenom jsem chtěl, abyste viděli víc než gesta a tvář. Aspoň vy, co vás mám rád. Jendo. To byl opravdu velký čmelák. A to jsem myslel, že čmeláci už nelítají. Tož. To, co by dělali? No nic, pardon. Nenaladitelný nástroj. Tak pojďme si zaspívat tu písničku o té dámě středního věku. A o tom, jak si uklízí na půdě a jak najde tu krabici s těmi starými fotografiemi. A není to stárnoucí muž. Raz, dva, tři, dva. Ani stárnoucí žena. Je šedivá zimou a tenkými prsty si probírá vlasy a hledá svou krásu v truhle se starými dobrými časy. Sedí na půdě zachumlaná do šálu z 30. let, stejně jak on
trochu prožraná moly, vrací se o půlku života zpět. Tahle fotka je z chmelu a támhle to ucho je můj první kluk. I když nejsem si jistá, ale po všech těch letech, no není to fuk. A tahle odpustá brýla, ta holka, no to je mis ČSR. Ta vždycky říkala, co život nedá, klidně přes mrtvoli sama si per. Je válka a v té se ho střílí, říká si od prachu šmudlaná, probírá fotky stejně v tu chvíli, pláče jak písnička nedohraná. Tady hráli jsme kryla a prásknul nás tamhle ten vlasatej kluk. Jo, tady jsem v černým, to už mě víc než kryl bral Petr Muk. Tohle je Lužnice, tohle jsem já, tohle je konzerva za dvoja. Tenhle oheň byl můj první, tamhle ten chlap mě utáh na doják. Město Pardý, písně, odle tam říká. Je válka a v té se ho střílí, říká si od prachu šmudlaná, probírá fotky stejně v tu chvíli, pláče jak písnička nedohraná. Je výborná v běhu a tak prostě běží a barví si vlasy. Jen na půdě občas, v truhle se starými dobrými časy. Hledá od prachu už modlaná chvíle, kdy patřil jí svět. Stejně jak on, trochu prožraná moly, vrací se o půlku života zpět. Je válka a v té se ho střílí, říká si od prachu šmudlaná, probírá fotky a stejně v tu chvíli pláče jak písnička nedohraná. Je válka a v té se ho střílí, říká si od prachu šmudlaná, probírá fotky a stejně v tu chvíli pláče jak písnička nedohraná. Jindřiška. Už modlaná. Myslím, já že často, zítra ráno budu už modlaná. Tady ty noci bývají těžké. No, tak to je tvůj problém. Ne, já jsem hodně často říkal o Jindřišce, že jako moc neuklízí, nemeje nádobí a podobně, ale je to pravda. Dodával jsem, že se ani moc nemeje, meje se občas. Ale vy jste si určitě všimli, že jsme z těch starých písniček touhletou písničkou se dostali k těm nejnovějším.
a ty nejnovější písničky jsme si dovolili nahrát na desku. A teď předám slovo naší mladé začínající zpěvačce, aby vám tu desku představila. Tak, toto CDčko se jmenuje Štístko a je tam 18 tracků, pár básniček, písničky a chtěla jsem vám k tomu říct, pokud si někdo... Ty písničky tohle... mají melodie, mají texty. Ano, ano. Pokud si někdo... Jsou doprovázeny na hudební nástroje různé. Tak začnu jinak. Každý CDčko musí mít obal a tady kolegové ve mně svěřili, nebo mě svěřili tuhletu důležitou prostě tak funkci. To byla korektor. Takže se nemůžou divit, že v obalu je chyba, tisková chyba. A proto my vám k tomu CDčku dáme i vnitřní knížečku, která normálně tam vevnitř je, ale tam je chyba. A vy k tomu dostanete ještě knížečku bez chyby. Podle mě je to naprostý nesmysl, jo, protože když jsme to zjistili, jo, já vám řeknu, co to je za chybu. No to ne, neříkej, neříkej to. Ne, já to řeknu. Neříkej prostě. To, ne, já jsem si myslel, že by si zahráli hru Najdi pět rozdílů. Ne, prostě klubkovi, já jsem myslela, že se píšou z B, no, a oni se píšou z P. Na nás zná jenom chvilku totiž. No. Protože Klubajs, prostě přezdívka je Klubajs, no, tak se spletla, ale ono Klubajs by znělo blbě, ne? Nebo... No teď jo, právě, proto jsem myslela, že je to byl. Pak si to někdy vysvětlíme, jenomže, jako, nevím proč, ale Madle to vadí. A, no, a tak já jsem navrhovala, že prostě přejmenování, změna příjmení, stojí 1000 korun. A pokud to příjmení je handlivý, anebo zesměšňující, tak to stojí dokonce 100. A já si myslím, že to vaše příjmení tohle splňuje. To bychom na 100 ukecali. No to určitě, to jednoznačně. Chtěla jsem to vyřešit takhle, no ne, prej, že nebudou se přejmenovávat. Konec konců Zaňáková se přejmenovala na Bílou, to je mnohem větší změna, jenom jedno písmeno. A tak jako kdyby chtěla mít aspoň 50% dobře, tak já bych se mohla rozvíst ještě. No. To bys tam nebyla vůbec, člověče. My to teďko teda dáváme takhle ve dvou kusech, ale vznikla nám tady taková, jako, takový nešvar, že vy nám to nevyměňujete. Prosím vás. Vy nám si necháváte tu s tou chybou to byl, prostě. A doufáte, že to později bude mít nějakou sběratelskou hodnotu. Takže dámy a pánové, nebude, protože všichni budou mít i ty starý, i ty nový. Takže vidíte, že mi tady... Máš ještě něco k tomu? Ne, já jenom bych chtěla dodat, že by to mělo být jasný, protože třeba za 200 let, až si někdo zavzpomíná, ježiš, to tenkrát ta devítka, jak hrála, tak ty lidi si budou myslet fakt, že Klubkovi byli SP. A stejně tak, jako třeba si myslí, počkej, že Napoleon byl malej, že jo? My jsme Ty jsi to pořád nepochopila, tak vidíš, my jsme SP. Proto říkám, později ti to vysvětlím, ale bude to trvat asi celý večer. Já myslím, že je vždycky dobré, když člověk, který ten koncert jako vede, v pravou chvíli zasáhne a ukončí ano. Monolog kteréhokoliv zpěváka či zpěvačky z kapely, ne. Řeknu poslední takže... větu, prosím. Jestli ještě někdy budu požádána, abych dělala obal desky, tak se vám na to... Jako... Nebo Jindřiško, nebudeš. 3, 4. Mám ještě kamínek v obroučce z kočičího zlata. Poušť za sebou a před sebou blata i naději. A ta se počítá. Ještě můžu vzít golemovi šem a zastavit řeku, vyprávět všem, že jsem na věky věků šťastná. A to se počítá. Jsem vítr, co na věky obrousí hrany, jsem ten, kdo tě rozmetá. Na všechny strany jsem oheň, jsem voda i vzduch. Jsem list z knihy osudu malého města, jsem samota, ke které nevede cesta. Jsem oheň, jsem voda i vzduch.
podivných, předspaných, studených domů. Vytáčím číslo, ale volat není komu, tak poslouchám. A to se počítá. Mám sebou človíčka z vylhaných pelgasových dášků, noc prožitou ve dně růžových dášků i vzpomínky, a to se počítá. Jsem vítr, co na věky omrouzí rany, jsem ten, kdo tě rozmetá na všechny strany. Jsem oheň, jsem voda i vzduch. Jsem list knihy osudu malého města, jsem samota, ke které nevede cesta. Jsem oheň, jsem voda i vzduch. Jsem voda i vzduch. Jsem mladší lesová vlá poslední věta a zkouším to s tebou na všech koncích světa. Jsem oheň, jsem voda i vzduch. Ještě kamínek v obroučce z kočičího zlata, poušť za sebou a před sebou vlata i naději, a ta se počítá. Madlenka. To byl takový nářez, že Honza utrh strunu, no. Neuvěřitelný. A Honza vždycky, když přetrhne strunu, co tak já, si pak ale připadá jako borec. Jako rocker. To bude hezký večer, vy. Co já, ale na minulém hraní dokonce Klubajs přetrh strunu. Takže máte velké štěstí, dneska slyšíte Klubajs hrát na úplně nové struny a to se nestává často. Já když jsem tuhle tu písničku doma přinesl a zahrál jsem ji Jindřišce jako svému prvnímu kritikovi, tak byla jako velice, se tvářila velice dobře na tu písničku a pak jsem jí řekl, že jsem to napsal pro Madlu, tak se mnou dva dny nemluvila. Tak kecát. Tak jsem si sednul k počítači s kytarou a rychle, a velice rychle, protože jsem to potřeboval, jsem pro Jindřišku napsal písničku, která myslím taky stojí za to, protože Jindřiška je pořád ještě holka do prime timeu. Bolí to bolí, já sama voják v poli, svatební šaty už dávno žerou moly. Hrabu se v sobě a nevím, kdy mám přestat, už je to cíl a nebo ještě cesta. Ráno se líčím na holku do prime timeu, ničím si vlasy, jak sedlák na kombajnu. Lezu na decimálku, vedu svou malou válku, sama se sebou. Bojím se těšit, těším se, až se budu bát něco řešit, těším se na tu nudu, až jednou spálím veškeré papíry a až se prozahálím k cestě do červí díry. Ráno se líčím na holku do prime timeu, ničím si vlasy, jak sedlák na kombajnu, lezu na decimálku, vedu svou malou válku, sama se sebou. Mladá jak víno, mám doma olí z chlapa, když nestačí rum, tak třeba grafa. Stojím si za svým, jen někdy nevím za čím, tancuju jen tak, tak rychle, jak to stačím. Edita Brabčák, ujetá na kulajdu, sáhnu si na dno a tam se možná najdu. Ráno se líčím na holku do prime timeu, ničím si vlasy, jak sedlák na kombajnu. Lezu na decimálku, vedu svou malou válku. Tak.
Jindřiška. Já jsem přemýšlel, jakou písničku, nějakou zvláštní, kterou nehráme příliš často, zařadit do dnešního koncertu, protože Telč je výjimečné místo a tohle je výjimečné prostředí, tak se mi nechtělo prostě jenom přejet ten koncert, který prostě jedeme celý rok, co to plácám, už měsíc. A možná ještě měsíc pojedeme. A tak jsem vybral písničku, která je pro mě tou písničkou naprosto srdeční. Jmenuje se Litvínov 75, znalci mezi vámi už jistě vědí, že já jsem Litvínovák. Tuhle tu písničku jsem vlastně napsal jako vánoční, ale ona vlastně vánoční není. Ona se sice odehrává v tom čase zimním, ale je to prostě vzpomínka na to nejkrásnější období, které člověk v životě prožije. A to je dětství. Litvínov 75. Svatá noc, tak kolem roku 75, a venku na pilaři praskal snad půl metru tlustý led. Tam, kde je dneska Ruská, honili se kluci na saních. Tátové kouřili a z jedné láhve pili levnej líh. I svatý Petr v zemi nesvatý se smál, když si ty poctivý na prstech počítal. Byla noc a farář na půlnoční kázal skoro sám. Stejně ta slova starou klenbou našla cestu ke hvězdám. I k týhle přerozbitý zemi Bůh se snášel ve vločkách. Na chlapy otuhlí, co mají navždy v očích černý prach, a malý jeník v zemi nesvatý se smál. Zatím jen od jedné do pěti počítal. Na naší jízdu králů svítil měsíc, bezohledný vrah, mizerné poezie s houpou rudou hvězdou na klopách. Tam někde hluboko v nás čekal prostý přitesaný kříž a hlas, co říkal, já jsem tu a ty mě jednou uslyšíš. Byla svatá noc a hradem českých králů chodil mráz. A rybář Petr vázal zase nové uzly na provaz. Ale nám pod saněmi křupal stále stejně stejný sníh. Ještě jsme netušili, jak je těžký úděl bezmocných. To všechno přišlo s věkem, jak na jaře mráz. Když lidi zabíjel ten ne prostor, ne čas. Pak někdo zpíval, někdo udával a někdo se jen bál. A nám přes všechno rostly vlasy, blaník stejně jak dřív spal. Tupě jsme poslouchali, i když nikdo nechtěl poslouchat. Všichni jsme stáli na dohled těch velkých otevřených vrat. S bílou přílbou, věčným mourem na řasách, zatípnul startku a řekl, partizáni, nemám o vás strach. I když už desítky let nejezdím po ruský naslení, ty vločky cítím i tu trapnou bídu sedmdesátých. A já vím to, že ke mně tehdy přišel Bůh a že ta kořálka
i to štěstí je můj dluh. Děkuji moc. Zavři oči. Dole na ulici kropící auto na podobu je déšť. Beránci zbíhají do údolí a usínají v tvém stínu, protože tato chvíle už se nebude opakovat. Ticho večera provokuje labutě, aby se ještě před smrtí pokusili zaspívat něco o tvé kráse. Zavři oči. V berlínské hospodě se rouhá jednonohý Kristus a jeho krev padá na hlavy farizejů. Hannibalovi sloni leží s podřezanými žilami na březích Konga a vypasení básníci předvídají konec lidské komedie. Zavři oči. Zavři oči. Za chvíli umlknou zvony trombony tramvaje a já budu poslouchat, jak se z oblohy ozvěnou vracejí údery tvého srdce v rytmu ptačích křídel, v rytmu, v kterém se země kolébá vesmírem, v rytmu, který se nikdy nikomu nepodaří ukřižovat nebo upálit. Zavři oči. A bude to jako když měsíc zapadá v aleji mostu. Zavři oči. A bude to všechno jako na počátku světa. Václav Hrabě. Klidně se schovej do plamínků svic, stejně tě cítím na křídlech okenic. Přines tě vítr a odneso čas, a od těch dob si polovina z nás. Prý někde žiješ jako ják v redutě, ve druhém světě na třetí planetě. Avers a revers, mince poplatné, když jeden řekne ano, druhý řekne ne. Tak zavři oči, je to jenom déšť, co skrápí cestu, kam si na náměšť. Všechny ty stíny a všechna ta zás, jak řecké tragédie, jen jedna tvář. Promoklá lavice, přitisknutí k sobě, před zimou, před sebou, ty ve mně, já v tobě. V soukromí pro nás pak nezbylo nic, i tak tě dodnes cítím na křídlech okenic. Jak by smet, vteřina vodu často promění v let. Je to jen zákon a zákon já ctím, i když to podstatné se nikdy nedovím. Hřeje mě mládí a láska stalet, a skály Albionu jsou už na dohled. Plavu jak umím a polikám vzduch, a první mělčina nám uzavře kruh. Tak zavři oči, je to jenom den, kam si na náměšť. Všechny ty stíny a všechna ta zás, jak řecké tragédie, jen jedna tvář. Promoklá lavice, přitisknutí k sobě, před zimou, před sebou, ty ve mně, já v tobě. V soukromí pro nás pak nezbylo nic, i tak tě dodnes cítím na křídlech okenic, čím dál tím víc. Ah!
Díky moc. Viděl jsem tři kříže na Golgotě stát a na tom prostředním byl Ježíš, na pravém visel vrah, muž po pravé ruce praví. Lidé tvrdí, že jsi Bůh, tak se stup z toho kříže, spas těla hříšníků. Lidé tvrdí, že jsi Boží syn, ale trpíš jako já, z tvého těla teče stejná krev, jsi člověk jako já. Viděl jsem tři kříže na Golgotě stát a na tom prostředním byl Ježíš, na levém visel vrah, muž po levé ruce praví. Já věřím, že jsi král a že tě na zem poslal otec tvůj, aby za nás umíral. Já věřím, že se krví tvou smil z tváře světa řík, že s tebou přišla láska i do srdcí nejmenší. Viděl jsem tři kříže na Golgotě stát a na tom prostředním byl Ježíš, svou smrtí spasil nás. A na tom prostředním byl Bůh, svou smrtí spasil. Děkujeme moc. A teď nám prosím, děkujeme moc. Teď nám prosím dovolte takovou maličkou osobní vsuvku do dnešního koncertu, protože nám na ní hodně záleží. Jo, přátelé, my jsme vždycky brali prázdniny v Telči jako mimo jiné jako festival lásky. Jezdíme sem strašně dlouho, i my jsme se tady zamilovávali, ještě než jsme se teda oženili. A samozřejmě. A není to jenom o lásce mezi dívkou a chlapcem, nebo chlapcem a chlapcem a dívkou a dívkou. A nebudu to vyprávět dlouho, neboj. Ale samozřejmě je to i o tom městě, je to i o tom třeba pivu, vínu a tak dále, že známe to, že jo, večer, juchuchu. Ale to jedno, naši přátelé, abych navázal, naši přátelé, kterých je tady většina, tak zrovna dva z nich sem přijeli oslavit výročí své svatby. Tucet let již přátelé jsou spolu. Tak, asi je nebudeme jmenovat. Pro všechny, asi je nebudeme jmenovat, mohli abyste si Jančíku nevšimli. Jančíkovi jako to. Jsou to tady. Nebudeme jmenovat, jsou to Jančíkovi. Tak pro ně a pro všechny. Podívejte se na lidi, kteří to vydrželi tak dlouho. Pojďte, no, to chce opravdu. Pro ně a pro všechny zamilovaný, nebo do budoucna zamilovaný, nebo do historie zamilovaný. Je tato písnička. No nic, my hlavně pro ně máme dárek. My jsme ho tady koupili u stánku a Madly, ukaž to. To je taková pomůcka pro romantické. Je to plácačka na mouchy, ale pořádná, jo. A my jsme ji právě tady vybírali u stánku a já říkám tomu pánovi, já bych prosila tamhle tu sadomaso plácačku na mouchy. A on říkal, je holka od koní, tady máte. Takže tahle ta písnička je samozřejmě pro všechny, ale trošičku víc pro vás.
ve vzduchu březen zavoněl, hnuli se ledy a já chtěl projít se ještě jednou kolem labutí. Napsala jsi: čekám 20 let, tehdy si řekl zítra v 5. Jenomže odvahu si člověk nevnutí. Já jsem se bál tě poznat blíž, byl jsem jen malá šedá myš, pro ty se krásný holky nikdy nerodí. Vím, že jsi to nikdy nepřiznal, že jsi jen z toho strachu hrál, a mě tvá slova mohla srdce utrhnout. Napsal si: možná zítra v 5, a pak jsem musel někam jet. Možná jsem jenom zkoušel chytit lepší proud. Hledal jsem pro nás lepší teď, a čas mě prolez jako sněd. Po našich horách lásko štěstí nechodí. Zase mrznu sám, než bych si přiznal, na co mám. Radši si nalhávám, že nemám chuť a čas. Jenom ti píšu, co víc říct, o někým z českých nemá nic, co je mu 40 i 16 v jeden ráz. Ještě všude kolem mráz a ještě pořád hodím čas s úsměvem lehký holky z Da Vinciho zpět. Čekám, až březen zavoní, rozkvete můj sad jabloní, a já se začnu těšit jako malej kluk. Na první splnoletých jar, na první lásky od kytar, tak zítra večer v 5 u našich labutí. Děkujeme moc. Kdyžka tady dá pokyny normálně k tělocvičným úkonům. Ne, já bych hrozně chtěla, udělala, aby devítka na pódiu taky tančila, jo. A no, takže začala, tak jsem svolala prostě jednu zkoušku, fakt jenom taneční, aby tohle jsme měl nacvičili. Dřep, přátelé, to měl být dřep. Tohle. Aby jsme nacvičili nějaký číslo. Zkoušeli jsme to 2 dny. Mělo to být taneční číslo k této písničce, ale sakra, tak pojďme to předvést. Je to fakt těžký, jo. Těžký. A nevím, jestli si to povede, ale zkusíme. Já budu opisovat. No, se pokusím. Jinak já jsem dobrý tanečník. Prosím tě, a ten step ke konci, tak ten vynech dneska. To nechám, tady není deska stepovací. No, tak. Já teďka, jak jsem učil Ondřeje Havelku nějaký nový fígl, tak jsem se docela unavil taky. 3, 4. Mrzly mi saně, chcípli psy, na
konci malý ruský vsi. Z baráků kolem voněl tér, nějako nikdy chyběl směr. Zůstal jsem bez peněz a sám, poslední plavčík z lodi Fram. Kopal jsem lidem do dveří, tak proč mi nikdo nevěří? Byl to dlouhej den a ze všech stěn se sypal bílej prach. Nohy jako z hadrů, ruce zmrzlý na strunách a na tom konci světa, řek mi starej přiopilej muž. Vybral jsi sám tak, na koho brousíš tenhle nůž, zpíval tu. Věděl, co říct, jak si mě může takhle svlíct. Ať se dál drbe ve bouse, já nemám nikam žádný spěch. Právě jsem mladý víc než dřív a zbylý drobný za pár piv. Utrácím, kdykoliv mám chuť, i když mi do nich lejou rtuť. Byl to dlouhej den, ze všech stěn se sypal bílej prach. Na jaře se bílí zdi, tak pro Bůh, proč ten strach? Na tom konci světa brousím jeden přebytečnej nůž. I ten chlap chrchlá, chtěl si sloužit, no tak služ, zpívej. Je to už 29 let, kdy jsem se rozhodl dobít svět. A nic. No vždycky není vše, jak chceš, vždycky si v trenkách najdeš veš. I s cizí botou v zadku víš, neukecáš to, co neumíš. I když mi nikdo nevěří, budu vám kopat do dveří. Sesypal bílej prach. Nohy jako z hadrů, ale ruce na strunách. A na tom konci světa, řeč mě potká jeden starý muž. Řeknu mu Santiago, vem si ten můj nůž. Zpívej tu, da, da. A tohle dřevo já mám doma 30 let už. Tady ta strana to zvládla, na potřetí teda, ale... Já s váma nikdo nemluví. Tak já jsem sice nechyt začátek, ale zase jsem dal dva přídavky. No ale byl jsi opačně, ty jsi vždycky opačně. No. Dámy a pánové, abych to zase vrátil do koncertu, už opravdu jenom na maličkou chviličku, naše poslední deska, kterou tady pro vás máme, se jmenuje Štístko, stejně jako titulní písnička. A já bych vám k té písničce rád něco řekl. Já jsem chtěl napsat nějakou písničku o lásce, ale ono v mém věku už je to přece jenom trošičku obtížné. Jako když je člověkovi, řekněme, mezi 20-30, tak může psát písničky o tom, jak brouzdá po luzích a hájích, šrámka v ruce,
recituje si Schleisnu a sní o lásce. To jde, to byste tomu člověku i věřili, ale když je člověku přes 50, tak to nejde. To byste mi fakt nevěřili, takže prostě píšu o tom, co žiju teď. Pivo. Ale přece jen nedalo mi to, přece jenom. Tak jsem si říkal, mohl bych zkusit napsat nějakou písničku o lásce, ale jít na to jinudy, od jinuť. No a zrovna v té době, kdy jsem takto přemýšlel, tak se mi ocitla v ruce po dlouhých letech opět znovu taková útlá knížečka, která se jmenuje A dole čeká kat. A tu knížku napsal pan Vilém Bufka, což byl pilot 311. bombardovací perutě u britského královského letectva v bitvě o Británii. A takto to byl též strýc mého otce. A já jsem na tuhletu rodinnou tradici strašně pyšný. On, strejda Bufka, dokonce přežil sestřelení. Ten jeho velouš Wellington byl sestřelen a on jediný se z té posádky zachránil. Vrátil se domů. Pak si samozřejmě pobyl nějaký čas na nějakých pracech, tuším, že v Jáchymově, ale to není podstatné. A já jsem si řekl, že bych tyhle ty dvě věci mohl spojit. Že bych mohl napsat písničku o lásce, která bude věnována těmhletěm klukům, který odcházeli bojovat a umírat za tuhletu zemi vlastně tak mladí, že se ještě nestihli ani pořádně zamilovat. A já mám jednu takovou informaci možná pro vás. Skoro běhám ráz po zádech. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale zhruba před měsícem ve Francii v nějakých bažinách našli vrak Wellingtonu z druhé světové války. Vrak, o kterém nikdo nevěděl do té doby. A v tom vraku byla kompletní posádka, ty kostry kompletní posádky, kromě pilota. A já jsem si říkal, sakra, to by byla hodně velká náhoda. Tak jsem si zjistil číslo toho letadla a bylo to letadlo strýce Bufky. Takže on nám to letadlo vlastně nadělil k té desce. Včera jsem řekl, zítra odjíždím, a pak se nepřiznal, že ti závidím. Má lásko, má lásko, řekl jsem zatím, si tady uklidím a jsme tu smetí a potom uvidím. Má lásko, kolem je čisto a naše, já to vím, víš to i ty. A stejně nezbavím se touhy skočit a trhnout šňůrou padáku. Musím jít bosí v kamení, do hor, kde řeky pramení. Jsem od přírody štístko, tak to dám. Až se rukou dotknu mraků, navždy se zbavím svého strachu, mezi hvězdami se ztratím, nehledám. Obuju boty, obléknu betlem, chci se smát na ty, co vlastně nemusí, ač márat na zdi grafity s chytusem. Má lásko, má lásko, kýč jako kýč, stejně dál nevidím, bolí mě nohy, tak to nějak ošidím. Má lásko, má lásko, mravní řád ve mně a nebe nade mnou, tma jako v duši, stejně pod lampou a jen pár metrů teď mě dělí od lidí. Musím jít bosí v kamení, do hor, kde řeky pramení, jsem od přírody štístko, tak to dám. Až se rukou dotknu mraků, navždy se zbavím svého strachu, mezi hvězdami se ztratím.
nehledá. Obuju boty, obléknu battle dress, už vím, že osud mě čeká právě dnes. Má lásko, má lásko, dopíšu deník a tušku zahodím, ještě jsme spolu, ale dál nevidím. Má lásko, má lásko, jsme z jedné krve a vody, já to vím, víš to i ty, a stejně nespatřím, jak za mnou v okovaných notách kopítáš. Musím jít posív kamení do hor, kde řeky pramení, jsem od přírody štístko, tak to dám. A až se rukou dotknu mraků, takže se zbavím svého strachu. Musím jít bosí v kamení do hor, kde řeky pramení, jsem od přírody štístko, tak to dám. A až se rukou dotknu mraků, navždy se zbavím svého strachu. Mezi hvězdami se ztratím, nehledám. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme. Dobře, tak my ještě přidáme jednu. Děkujeme, tak tohle už jsem hodně dlouho nezažil. Děkuju. Spousta lidí se z toho jde vyčurat. Dámy a pánové, obávám se, že čas, který nám byl vyměřen pro to, abychom ho strávili s vámi, vypršel. Je mi to líto, ale už se budu těšit na příští rok, až se tady potkáme. A nebo na jakoukoliv situaci, kdy se spolu potkáme kdekoliv jinde. Já vám moc děkuju za to, že jste přišli, děkuju za vaše rozzářené oči, děkuji za váš potlesk, za ten poslední zejména, ten, toho si opravdu velice, velice cením. Hlavně byl přesně ten počet, jak jsi říkal. Ne, já myslím, že jsme to malinko přetápli, no, ale tak snad tady mezi námi není žádný. On to medvěd zaplatí. Takže mějte se krásně, děkuju samozřejmě Medvedovi, že nás opět vzal do Telče. Děkuju Honzovi Frýdlovi za perfektní servis. Zvukařský. A loučíme se s vámi, jmenovitě, hodně štěstí vám přeje Ivan Šmejda. Hezký večer. Hodně energie Honza Klubka. Ano, ano, ano. Mějte hodně lásky Jindřiška Brožová. Hodně peněz Markéta Klubková. A dlouhý a šťastný život Honza Brož. Se k ránu, a já ti tála v náručí. Tak jako písek, co se přesýpá, tam, kam mu vítr poručí. Někdy se mi zdá, že tvý dlaně svítí tmou. Opuštěná s půlnočním větrem nad hlavou. Sedím tu a prohlížím si bílej prach, vstupy tvých kroků v našem souznění. Přineslo zlo na botách, pláci po hvězdách se neměli. Jsem pro tebe jen přístav, ale jsem šťastná, že smím být. Jsem klidná zátoka i chladný stín.
ti zdá, že jako maják svítím tvou. To když jsi sám na prašní cestě za dálkou. Přišel jsi z dálky, písničku v očích, jak ses na mě smál. Naše každodenní hádky, ten úsměv jako výdrozál. Noc plížila se kránu a já ti táhám náručí, tak jako písek, co se přesýpá, tam kam mu vítr poručí. Devítka, na prázdninách v Telči po 29. Ne. Máte, to se přijde, máte, že? Teď, vy nemůžete nic dělat, oni nemůžou nic dělat. Jste skvělý. Jste skvělý. Tak si zaspíváme jednu společně. To je nádherný večer. Vy a ještě jsem dostala pusu od mladýho kluka. Jo, to si pamatuju. My jsme měli připravenou sice úplně jinou písničku, takovou rychlou, ale to, když jste nám udělali tohleto, co teď, tak to se prostě nedá. Než zahrát tuhletu, než zahrát v obě. Ale teď. Co? Ne v obě říkaj. Jo, aha. Já jsem právě myslela, že jdeme na jídlo. Ne, zahrajeme vám písničku o tom, co zrovna teď asi máme všichni duši v peří. Jeden nárožní dům, v jednom městě pod horami, my dva konečně sami, tajně jsme cucali rům. Měli jsme kousek k maturitě, jeden jak druhý ještě dítě, v stínu těch diskrétních stěn. Kradla si mě a kradl tebe, kolem nás pršelo nebe, a každý, kdo něčemu věří, mý duši odpustí. Tu chvilku v peří. Chodil jsem po hospodách a všechna skrypta cestou ztratil. Bože, jak rád bych to vrátil. Žil jsem a hrál až na krev a všechny noci byly bílé a za mý výšla míle a každý, kdo něčemu věří, mý duši odpustí. Tu chvilku v peří. A pak u mě zastavil vlak a já už na nic víc nic nedal, vždyť právě to jsem hledal. Jel jsem a potopa po mně, přede mnou mlha, mlha za mnou a city nechme stranou. Žil jsem a hrál až na krev, dny byly jako noci bílé a já polikal ty míle a každý, kdo něčemu věří, mý duši odpustí. Tu chvilku v peří. Šel jsem a potkal jsem dům a ty a já konečně sami na svém místě pod hvězdami sypeme posedlíků. Hlínu z tý požehnaný země, to já z tebe a ty země. A každý, kdo něčemu věří, mý duši odpustí.
tu chvilku v peří. Řek mi, lopata chlap, jeden z těch, kterým tak rád věřím, co mají klíče ke všem dveřím. Včera jsem slyšel tě hrát a já jsem aspoň na pár vteřin duši měl, no jako v peří. A každý, kdo něčemu věří, mý duši odpustí. Díky moc. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pro mě, za mě, ať si říkaj, že jsem hloupá ženská, namyšlená blondská, levnej šmuk. Pro mě, za mě, ať si zvíkaj, chlapi na dálku mou černobílou fotku, říkej vzduch. Jen ať nechaj mě žít, ať si pomocíš to, lásku, kterou chci mít, stejně nezastanu, válku za praskliští, opěru spoutanou, vážně nemám proč chtít, živou mě nedostanou. Latinku, já jim stejně nevěřím. Chlap má bejt jako kůra dobu, hrubý na dotek a uvnitř jako jarní pověcí. Musí po hříchu chtít, všechno začít s ní, nic víc nemusím mít, než se věci stanou, válku za prasklejští. Živou mě nedostanou. Děkujem. Devítka, děkujeme, děkujeme. Děkujeme pěkně. Děkuji. Tak a teď už je pusté. Já tady musím být někdy přísnej, protože dobře víte, že po koncertě na Nocturnu jsou žamboši, což je podobná krvní skupina, že jo? Vy všichni na ně máte vstupenky. Už se na tom Nocturnu podařilo hodně krásných koncertů a myslím, že ten dnešní bude taky krásný. A aby jsme tam nemuseli čekat, aby jsme si tady ještě užili epidemii, tak už musíme tu devítku pustit. Však ona se vrátí, nebojte. Kvůli jsme tam pikle s epidemií na Vánoce, škarohlídové a pesimisti říkali, co to plánujete, zase bez tak, jestli nám to nedovolej, že jo. No právě, já myslím, že musíme plánovat, musíme věřit, teď se tady o tom zpívalo, kdo věří, tak a musíme mít nějaký pořád hezký cíle a na co se těšit, protože jinak můžeme složit ruce do klína a říct, on to stejně nebude, ale on to vůbec nemá cenu to dělat, takže to dělat nebudeme. Tak ne, plánujeme Vánoce a já mám takový sen, já mám hodně snů, že jo, festival třeba jako sen, že když jsme ty loňské Vánoce nemohli mít, a bylo to jediné, co vlastně za těch 40 let jsme nemohli mít. Takže ty letošní Vánoce by mohly být dvojité. Jakože jedny koncerty by byly za ty loňský neuskutečněný a ty druhý koncerty by byly
že jo, aby jsme to dohnali, protože my ten život musíme nějak dohnat. My musíme to, co jsme neprožili v té době, když jsme nemohli žít, tak teď to musíme dohonit. My máme fofr hrozný do konce života. Takže udělejte si čas od 26. do 30. prosince a mohli bychom se tady, pokud to bude možné, v Telči znovu užít. Protože je to velmi důležité, aby jsme měli nějaké společenství a měli se kam těšit. Tak tady vidím, že devítka velmi rychle vycouvala. Honze u toho... Honze u toho opravdu zručný. A ta epidemie už tady skoro je. To už je tady docela dlouho. A už zase nová deska. Takže právě, že s Luckou, kteří tady, epidemie tady bývá na Vánoce, tak už jsme kvůli kdy a s kým a před kým a po kom a kde, protože ty poslední koncerty bývaly v Konírně a pan Castellán už mi sliboval, že na Vánoce to asi bude v pohodě a že bychom do té Konírny mohli, takže možná se tam potkáme, a nebo ještě někde jinde, protože tušíte, že na Panském dvoře je spousta prostor, který by se dali využít, ale taky jsou v centru Masarykovy univerzity, kde jsme mívali vánoční prázdniny kdysi, a je nám líto, že ten sklep tam leží ledem a těší se na nás a my tam nejsme. Tak ještě asi bude nějaký drátování. Ještě chviličku vám dám. Takže vidím, že to drátování bude ještě dlouhý. Tak já si odpočinu a pak přijdu a řeknu epidemie, jo? Asre.
Si myslím, že už je to nachystané a my jsme takový netrpěliví. Já jsem musel teďka dlouho přemýšlet, jak já tu epidemii uvedu, že jo. A já jsem to vymyslel, počkejte. Vy si to přečtete v tom zpravodaji dnešním, co to je za kapelu a kdo to ta epidemie je, že jo. Protože je to tam tak napsaný, že bych to ani neuměl zopakovat. A je to taková jako složitější úvaha, co všechno oni hrají a jaká je to kapela. Ale já jsem si říkal, že by bylo ode mě slušné v této společnosti, a zvlášť, když tady včera Antikvartet zpíval o tom, že kdo bude zlobit, ten bude sedět, a takové jako ty morální hodnoty se tady citovaly, že by bylo slušné ode mě, abych vám oznámil střet zájmů, který tady teďka mám. Protože, možná to nevíte, ale Honza je nevlastní bratr nevlastních švagrů mého vlastního syna. Honza Přeslička a epidemie. Býval jsem svobodný, volně dýchal, trochu naivní, prostý všech vin. Nebyl jsem napojen na centrální plíce, co ti do hlavy vhání rajský plyn. Pak se nadechnul, vyletěl do nebe, chtěl otupět a zapomenout na svoji minulost, na mě i na tebe, než si nás rozebere hlavní proud. Jsem historia magistra vitae, proč nevidíme to, co je v ní skryté? Nemyslím, tady nejsem, a kým tady jsem? A ten mesiáš, dobrák z plakátu, podobný obchodník, co opravuje plyn, na jedné z nohavic falešnou záplatu, a ty mu věříš a dáš mu k sobě pin. A on přichází, je plný nápadů, jak urychlit tvé připojení. Jeho království nezná dohadů a ty krvácíš v opojení. Nemyslím, tady nejsem, kým tedy jsem? Historia magistra vitae, proč nevidíme to, co je v ní skryté? Nemyslím, tedy nejsem, a kým tedy jsem? Můj vševěd kapesní už mě ovládá, to on mi našeptává, kde všude se mohl být. Všechna ta setkání za mě i pořádá, a já nemusím ani opustit svůj byt. On přichází, je plný nápadů, jak urychlit tvé připojení. Jeho království nezná dohadů a ty krvácíš v opojení. Nemyslím, tady nejsem, a kým tedy jsem, a proč se zdá všechno být tak jednoduché, když do hlavy si pouštíš slova, ta krásná prázdná slova, hlavně ať nejsou příliš slova.
myslím, tady nejsem. A kým tady jsem? Si této země syn, dýchající rajský plyn. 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 Krásný večer všem. Vy jste si to prostě přišli užít. Na vás je to znát. My jsme se na vás hrozně těšili a já jsem se nejvíc těšila na vás, paní mladá. No já jsem se na vás dívala, tady jsem šmírovala devítku a říkala jsem vzadu, jestli tam ta paní se na nás bude koukat tak, jak se kouká na devítku, tak já budu úplně blažená. Ano. Díky. To je mamka Standy jeho kolegy. Tak mamko Standy jeho kolegy, vítejte s námi. Už tady byl jednou ten začátek takový zapeklitej malinko, moje videa. Je to tady pořád zapeklitý v té krásné telči, zpřízněné si hlavou. Před 2 lety a asi týdnem jsme tady s vámi společně pokřtili album Milé děti a kde jinde pokřtít naše nové vzniklé album Prosklý nebe, než tady s vámi dojde na to, ale teď vám ještě se vrátíme zpátky k těm milým dětem a k písničce, až se mě jednou zeptáš. Možná to není už daleko, proč jsem tenkrát roztáhl křídla, zdánlivě volnej, i když na měko, jednou ti to budu muset říct.
jednou ti to budu muset říct. Život je sladko-kyselej nálev, může se utopit i v mále. Jednou ti to budu muset říct, až se mi jednou zeptáš, jestli stálo mi to za to, ty roky v soudních síních, abys mi mohla říkat, táto. Jednou ti to budu muset říct, jednou ti to budu muset říct, život je sladko-kyselej nálev, musí se spokojit i s málem. Jednou ti to budu muset říct, až se mi jednou zeptáš, co je to za život a co z něj mám. Všechny ty ruce kolem mraven, když stejně usínám a budím se sám. Jednou ti to budu muset říct, jednou ti to budu muset říct. Život je sladko-kyselej nálev, musíš se spokojit i s málem. Jednou ti to budu muset říct. Spokojit s málem, až se mě jednou zeptáš. Míra Vlasák, který ví, že život je sladko-kyselej nálev. A my, protože už nejsme úplně tak nejmladší, víme, že míchat si to můžete podle sebe, jestli to chcete víc kyselý nebo sladký, to už je na vás, jak si to uděláte. My teď zrovna máme dost sladký nálev teda tady s váma. Já se bojím se na vás dívat, protože někteří zpíváte, to je super, a někteří se na mě díváte, takže já úplně se mi chce plakat radostí, dojetím a vzpomínkama, tak budu trošku asi taková rozklepanější dneska. Je vás tady hrozně a hrozně se to tady všechno tříská společně ve mně. Já taky zdravím tam nebo tam do kamery moji mamku, která nás sleduje, protože ta většinou doma spí s našima dětma, když my někde hrajeme. Takže ahoj mami a ahoj Luci, to je žena od Tomáše, tak vás tam zdravíme, dámy, a všechny ostatní, kteří nás teď online sledují, šmírují a jsou rádi, že jsou tady taky, i když jsou doma pěkně v teple domova. A teď píseň, která nejspíš bude na CDčku, které by mohlo možná nést název Kotlina číslo 2. Nechci slibovat a vyvolávat radostné potlesky a nadšení. Ale ano, vypadá to, že některé písně ke Kotlině opět vznikají a že některé z vás potěšíme a vy ostatní nebojte, na prostkleném nebi o historii není vůbec nic. Teď píseň Mašinérie. Rudá hvězda vychází nad krajinou, seje strach, tunel smrti prorazí, naše ideály změní v prach. Kdo se tomu postaví, kdo se zmůže na odpor, když i ženu popraví, kdo tu zpívá jako vzor. Pekelního kotle tlak, černého brněnej vlak, ze zajatejch to se klekije. Ožívá rodinej stroj, připraven na třídní boj, rozjíždí se mašinérie. Stávej brácho, je čas jít, setkáme se s přesilou. Za 5 minut už bude líp, mají strach a střelbu s pěsilou. Těžký ztráty, zranění,
na západ je kroků pár, jsme zrozeni ve znamení. Hrdost, čest a vlasti zdar, pekelnýho kotle tlak, že neoprněnej vlak se zajatejch trosek legie. Ožívá rodinej stroj, připraven na třídní boj, rozjíždí se mašinérie. Byla chyba proti nám na pospas vydat slabší, jejich osud jde na vrub vám, co k tomu říct, byli jsme lepší, říkejte nám klidně dál. Zločinci a vrazi zůstane zas každý sám, až vám rudej klín do srdce vrazí. Pekelnýho kotle tlak, že neoprněný vlak ze zajatejch trosek legie. Ožívá rodinej stroj, připraven na třídní boj, rozjíždí se mašinérie. Pekelnýho kotle tlak, že neoprněný vlak ze zajatejch trosek legie. Ožívá rodinej stroj, připraven na třídní boj, rozjíždí se mašinérie. Tomáš Obzek bicí. A Honza Přeslička, autor písně, jasně, samozřejmě. Nezapomínat na Honzu. Máte se dnes dobře? To je krásný, že se potkáváme s lidmi, až jak se máte, jak mají vlastně strach, protože muzikanti dostali trošku na frak, že jo, v té době. My se máme krásně, tak se už nás nemusíte ptát. Podívejte se, jak záříme. Máme se skvěle. Hlavně, když jsme tady s váma. A teď si můžeme skočit do tmy protektorátu společně s Adolfem Opálkou. Skočil jsem do tmy a dole tušil zem. Skočil jsem do tmy, zlo oplatit zlem. Vzduch voněl zvláštně a byl v něm cítit máj. Víc než můj život je pro mě rodnej kraj. Nevím, co přijde, možná nevrátím se nic. Uřbite mi srdce, uřbite mi srdce, uřbite mi srdce u Vršic. Zavedám všechno, kromě vůle měnit svět. Tisíc mil ujít a najít cestu zpět. Pořád mám jizvy víc na duši než na těle. Skočil jsem do tmy odčinit vše zbabilé. Když zavřu oči, vidím útěk od hranic. Pořbíte mi srdce, pořbíte mi srdce, pořbíte mi srdce u Vršic. Možná, že to nikdy nepochopíš, možná je to předem.
ztracený. Možná, že už jiný neumím být. Viděl jsem Paříž, klečet na kolenou, bouře na mořích i poušť rozpálenou. Všechna ta místa nesou stopy krvavý. Skočil jsem do tmy, pomstí bezpráví. Kdybych snad zítra schytal čistý průstřel plic. Pozbytný srdce, pozbytný srdce, pozbytný srdce u Rešic. Pozbytný srdce u Rešic. Děkujem. Já bych něco říkala, já nemám slov, promiň. Já už se potřebujete naladit, ale tady nemá cenu. Tady je lepší mlčet. Slunce vykoukne a já mám spálený záda. V rádiu hlásí, že potoky stoupají a potom, kdeže je pravda. Jak si to zeseješ, tak taky sklidíš, pak nebuď překvapená, že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Pořád mi říkáte, vem rozum do hrsti a já mám ve vlasech vítr. V rádiu hlásí, že dobře už bylo, to samý tvrdí i Twitter. Štěstí je jenom stav mysli, to až pochopíš, nebudeš překvapená. Že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Otevřte oči, zvedněte paty, svět přece nekončí vašimi vraty. Zapněte hlavy a zasněte bedny, žijte svý životy, máte jen jedny. Štěstí je jenom stav mysli, to až pochopíš, nebudeš překvapená. Jsi v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Že v zemi, kde prší jen 7 dní v roce, ti proprší dovolená. Tak jsem přemýšlela nad tím, kolik emocí už tady to nádvoří muselo unést za ty roky.
Kolikrát jste vy sami tady poslouchali nějakou muziku, možná jste tleskali ve stoje, možná jste plakali u některých písniček, veselili jste se, tančili. To je nádhera, to tady musí prostě vibrovat těmi zdmi. Tak uvidíme, třeba něco z toho se podaří vyvolat i dnes. Kromě toho pláče, já bych nerada, abyste plakali. Tak zahraju píseň, u které se může plakat, ale jen tak jako roztomilým dojetím. A mohou i muži, samozřejmě. Jsem to já a myslete si, co jen chcete. Projívám fatál, co ráda chlapům hlavy pletu. Lady Vant, královna baru, co chytá do spáru. Jsem to já, možná mě jen málo znáte. Bez šmine, jinou nešli na plakátě. Tady jsem, bez pozvátka, jako matka. Děkuji za lekce, teď hned a tady. Děkuji za lásku, bez výhrady. Děkuji za kroky do neznáma. Dík tvoje máma. Děkuji za lekce, teď hned a tady. Děkuji za lásku, bez výhrady. Děkuji za kroky do neznáma. Dík tvoje máma. Pořád schutí do života, šťastnější, když středobodem mýho světa. Je teď on, dokonale čistý klon, když mi usne v dlani. Jsem to já, možná mě jen málo znáte. Bez šminek, jinou nešli na plakátě. Tady jsem, bez pozlátka, jako matka. Děkuji za lekce, teď hned a tady. Děkuji za lásku, bez výhrady. Děkuji za kroky do neznáma. Dík tvoje máma. Děkuji za lekce, teď hned a tady. Děkuji za lásku, bez výhrady. Děkuji za kroky do neznáma. Dík tvoje máma. Lucie Vlasáková. Je to krásná píseň. Díky, Míro. Dnešní večer bych ráda tuhle píseň věnovala našim maminkám. Jardo, promiň. A stala se nám taková věc, vydali jsme desku a říkali jsme si, že ji v létě na krásných místech s krásnými lidmi pokřtíme. Poprvé se nám to podařilo před týdnem na poutním místě Lomeček, na krásném místě. Hrali jsme koncert a potom jsme chtěli desku pokřtít místní čistou pramenitou vodou. A já jsem úplně neplánovaně z publika vytáhla svoji mamku, která byla vyklepaná, dojatá, a slzička ukápla, společně jsme desku pokřtili. A já bych ráda tento rituál zopakovala i tady. A taky bych ráda vytáhla jednu mamku z publika. Tak poprosíme Jarku Šuraj, jestli tady někde je. Ona o tom vůbec neví a doufám, že za náma přijde. Promiň, je to trochu podpásovka. A poprosím vás, vedle Tomáš, jestli byste spolu, jako matka a syn, to je nádherný propojení, to já teď taky znám a užívám si ho, tu desku dnes pokřtili tady v Telči. Toto je voda,
kterou jsme dneska nabrali tady z kašny telčské, protože telčská kašna pro ty nejzarytější telčáky znamená nevím kolik tisíc miliard DNA lidí, kteří se v ní po půlnoci koupali, surfovali v ní, nebo já nevím, co se tam všechno dělo, hrálo vodní polo a tak dále. Takže já si myslím, že to je středobod Telče, kde vlastně takový toho vyústění veškerý té telčské nálady skončí v té kašně a to chceme vlastně tak nějak nalít. Není nakažená. A kdo se nikdy nekoupal po půlnoci v telčské kašně, jako by nikdy nežil. Dneska máte šanci to ještě jako z toho. Tak mamku začni. Dát dokupy. Tak pojďte. My křtíme dvě teďka. A je to polej, no. To neboj se toho, je to figelitu. Teď už jste se všichni... Je vidět, pokud má Honza v sobě tolik energie. Epidemii se můžete všichni krásně nakazit dneska. Musí, děkujem. A já jsem nechala pokřtít dvě, protože tady mám dvě osoby, které bych jim ráda předala. Jednou z nich je Peťa Cihelka, náš věrný fanoušek, kamarád, který dostal už loni milé děti. Peťo, máme tě moc rádi. Díky za podporu a za inspiraci, kterou nám už roky dáváš. A až tam se skočím, tak ještě jedno CDčko dostane tvůj kamarád Jarda, který s náma taky roky jezdí. Je to pro tebe a pro tvoji mamku tam nahoru. Zvládni to, přeju hodně sil ke smíření se ztrátou, vím, jaký to je. No abyste věřili, že té vodě nic není, tak já tady demonstrativně kousek vypiju. To je samozřejmě fake tohleto, že jo? Ověřujte si informace. No a pokud jste CD ještě nekoupili a chystáte se k tomu, tam ve vchodě prodává krásná slečna Mírova sestra, tak abyste nekupovali zajíce v pytli, zahrajem první ukázku. Ticho. Slovo není čin, jen činů stín. V záplavě slov mizí odpovědi, neslyším hlas kolem nás, těch, co už vědí. Že ticho je linka ke spojení. A že podstatný je jenom to, co potřeba říct není. Zavřený v kleci, moje smysly spaly. Teď vidím věci, které dřív mi unikaly, zavřený v kleci. Život plodí vztek, jak najít lék. Zbavit se slov, která jenom ničí, hledat svůj klid, když v nás všechno křičí. Třeba nás zítra už nic neprobudí. Mít tak dar žít život tady a teď. Thank you.
zavřený v kleci, moje smysly spaly, teď vidím věci, které dřív mi unikaly. Zavřený v kleci, moje smysly spaly, teď vidím věci, které dřív mi unikaly. Zavřený v kleci. Deska Prosklený nebe. Inspiraci pánové čerpali v Neratovském kostele pod prosklenou střechou. Jsme rádi, že se píseň líbí. Přijít s novými písničkami je trošku jít z kůží na trh, opravdu. Tak a protože spousta z vás jistě přišla na koncert tancovat, tak teď máte první šanci, takovou cvičící. Chápu, že máte málo místa mezi uličkama, ale vy si určitě poradíte. Tady vepředu máte spoustu místa. Nechcete si zatančit spolu třeba? Ne. Mrkáš na mě. Tamhle se trsá vedle, tam už to začíná. To je, jasně, známe tváře. Bosé nohy, ano. Máme rádi v publiku bosé nohy. Když je vůbec nevidíme, promiň. Dobře. Tak si to odstartujte. Jaký sen se ti zdá, jaký ti ráno zůstává. Jaký sen se ti zdá, jaký ti ráno zůstává. Řekni, kolik stínů ještě v sobě máš. Hezky holky. Kam se v noci stále vracíváš. Procházím ulicí, všude sama. Mizející tvář. Procházím ulicí, všude sama, mizející tvář. Jedna se mnou stále zůstává. Oči jako máma, černý má. Tisíce tajných očí, jako nůž, co tupé ostří má. Tisíce tajných očí, jako nůž, co tupé ostří má. Pod kůži se málem zarývá, svítí, vyptává se na jméno. Jaký sen se ti zdá, jaký ti ráno zůstává. Jaký sen se ti zdá, jaký ti ráno zůstává. Řekni, kolik stínů ještě v sobě máš. Kam se v noci stále vracíváš. Podpis je anděl černý, který tě z pekla vymáhá. Podpis je anděl černý, který tě z pekla vymáhá. Na útěk mou šanci znamená, za země, co rudé spáry má. Takový sen se ti zdá, takový ti ráno zůstává. Takový sen se ti zdá, takový ti ráno zůstává. U každé strach znovu utéct máš, když se v noci ke svým vracíváš. Děkujeme za tanec, dámy, a vám ostatním za ladné pohyby na sedadlech. Uvidíme, co bude dál. Mm-hmm.
dál vašíček, ještě tvrdě spí, jako zabití. Chládek, Sobotka, Jandaček, jsou mladí kluci z Horní Dolní. Prozatím ještě netuší, řekli, že to bude rychlá válka. Nádraží vozy dobytčí, západ, východ, Soča nebo Balkán. Poslední dívčí obětí, šátkem mává každá jejich matka. Rozjíždí se celé soukolí, vyráží na CK polní jatka. Pávra, doležal vašíček, zní trumpeta pod zemí. Chládek, Sobotka, Jandaček, výstřely poslední. Tjára, tjára-da-da-da, zní trumpeta pod zemí. Tjára, tjára-da-da-da, sní o nenarození. Zastavíš, kde jsi v Horní Dolní, aby si po dlouhé jízdě odvyk, a oči tvý náhle zabloudí tam, kde stojí nenápadný pomník. Pozeptáš se na něj u lidí a strojní puška zase hlady sténá. Mladí kluci sedí, zase hrdě nosí jich jména. Pávra, doležal vašíček, zní trumpeta pod zemí. Chládek, Sobotka, Jandaček, zase mezi námi chodí. Zemí. Tjára, tjára-da-da-da, sní o znovu zrození. Ten nejkrásnější okamžik koncertu, ne proto, že byste tleskali, protože já na vás všechny vidím. A já to potřebuju vlastně, ale zase chápu, že když je to setměný, tak je to líp vypadá pro vás. Tak já se vždycky obětuju, nevidím na vás během písniček, trošku tady vepředějc a vzadu tak odhaduju ty energie, co sem jdou. A když pak se takhle tleská a vy je tam rozsvítíte, to je nádhera. A vůbec je jedno, že vás hodně, kdyby vás tady bylo 10 a šlo z vás tohle, tak to je úplně to stačí k životu, ke žití. Tak děkuju, zítra brzo stávám s dětma do lesní školky, tak budu z toho žít celý den. Odpoledne asi upadnu a půjdu spát. A zahrajem další ukázku z Proskleného nebe a rovnou připojím pozvánku. Budeme ho křtít v Neratovském kostele 25. září v sobotu, kdybyste chtěli místo navštívit a i slyšet naši hudbu zároveň. Pak budeme křtít v Praze, v Brně, v Týně nad Vltavou. A teď jsem si začala přát, aby vyšel i křest třeba v Jihlavě. Tak teď si to přeju. A Lucko, a nemáme málo maminek na to? Já když tak seženu nějaký. Jo, dobře. Ano, ano. To bude muset promyslet. Ale už si přeju křest v hlavě, tak teď si ho zatím přeju a v pondělí, nebo v pondělí, dneska je pondělí, tak zítra zkusím třeba napsat do divadla za plotem? Ne, jak se jmenuje divadlo tady? Na Kopečku. Ano. Třeba bychom tam mohli společně s vámi
teda takhle s vámi, tam se vás víc nevejde, pokřít taky prosklý nebe. A teď píseň Levanský sen. Leží sotva dýchá, oči zalité jak Levanské moře. Nemůžu uvěřit, za naším oknem se chystá krásný den. Můžu vstát, políbit děti, nebo si pod jabloní povídat s tátou. Můžu se rozběhnout, udělat cokoliv, můžu říkat, co chci všem. Zdál se mi sen, padaly bomby nad naším úkrytem, pár místností je chránilo před zlem. Viděla jsem příliš a nepomohla všem, ani jako doktor v tunelech pod Damaškem. Sotva dýchá, oči zalité jak levanské nebe. Nemůžu říct víc než kdy jindy, chce se mi křičet, tohle je mý. Jako bych žila za všechny děti, co se probudili v novodobém pekle. Jako bych teď a tady každému z vás měla předat jejich poselství. Zdál se mi sen, padaly bomby nad naším úkrytem, pár místností je chránilo před zlem. Viděla jsem příliš a nepomohla všem, ani jako doktor v tunelech pod Damaškem. Autorem písně Honza a inspirací život syrské doktorky Amani Balour. Můžete si vyhledat, jaké to je. Já jsem vždycky po téhle písni vždycky vděčná za to, že já a naše děti a vy můžeme žít v míru, protože to je nejvíc, co se nám může za život asi přihodit. Zdraví, mír a tak dále. A tak těm našim dětem teď pošlem píseň, která je o nich a o tom, jak je to je být rodičem, jak je to veselé a přitom někdy unavující, však to znáte sami. Můžete klidně zpívat s náma, vy tomu rozumíte. Doby, kdy jsem ani neznal jméno svýho doktora, za to znal jsem tvoje tělo, jak ten čas letí. Dnes se to otáčí, mou rolí je být opora. A je čas na slova, ale už ne na souvětí. Milé děti, obracíte životy na ruby, těch pár let, než si zase sami zbudem. Děti, usínáme, padáme na huby, ale milujeme vás,
a milovat budem. Byly doby, kdy jsem denně svíral tělo svýho Gibsona. Měl jsem na písně dost času, jenže ten letí. Teď struny vyměním a zamknu futrál, když spadne opona. Nejkratší cestou tam, kde spí milé děti. Milé děti, obracíte životy na ruby. Těch pár let, než si zase sami zbudem. Milé děti, usínáme, padáme na huby. Ale milujeme vás a milovat budem. V životě se žánry mění, než se ticho rozhostí. A tak v téhle písni není ani stopa stížností. Ani stopa panku z nedostatku spánku, ani stopa trikoku, když v noci koukám do stropu. Ani stopa blues, jak od BB Kinga, i když ráno vypadá a tvářit se jak svinka. Ani stopa kňurání o paralelní světek, jen obyčejná píseň o rodičích a dětech. Milé děti, obracíte životy na ruby. Těch pár let, než si zase sami zbude. Milé děti, usínáme, padáme na huby. Ale milujeme vás a milovat budem. Milé děti, obracíte životy na ruby. Těch pár let, než si zase sami zbude. Milé děti, usínáme, padáme na huby. Milujeme vás a milovat budem. Děkujem, děkujem. Já nevím, chcete dneska tančit? Teď začíná být ta příležitost. Chcete? Vy chcete tančit? Vy to říkáte takhle úplně napřímo? Já jsem si myslela, že budete všichni jako sedět jako zařezaný a tady paní mi řekla, že chce tančit. A vy to máte blízko do uličky, vy to máte v cajku. To je jasný. Pak mě napadlo jediný řešení. Chodí vás prostě moc, řekněme si to na rovinu, protože se sem tanečně nevejdem. Tak mě napadlo, že byste museli mě tančit jako buď nikdo, aby to jako všichni viděli a užili si koncert, anebo všichni. A teď nevím, co si zvolíte. Pak mě ještě napadla taková jedna strategie, že když se zvednou ty první, tak ty za váma neuvidějí. A tak se zvednou taky. Tak to nechávám na vás, jo? A zahrajem písničku, která je k tomu trošku jako stvořená a pak bude úplně poslední song, nikdy neříkej nikdy, to všichni už známe, že jo? A tam si to můžete užít, protože, nevím, oni mě někdy za to nadávají. Já mám pocit, že když si hudbu užijete jako i takhle, jako celkově, tak je to prostě ještě o dost větší zážitek. A pak si doma řeknete, tak dneska jsem trsal prostě na koncertě. A nebo to budete ráno vyprávět dětem a vnukům a oni mu říká, fakt jo, no tak to půjdu příště taky. Tak uvidíme. Trénink číslo 1, je to na vás. Mně to je fakt vlastně jedno. Následující písničku bychom chtěli věnovat ale také těm, kteří se rozhodli z tepla korporátních společností a open spaceů si nakoupit nějaký ty kravičky, ovečky, travičky. No, prostě to všechno, co patří k farmařením. Možná bychom mohli pro mě to asi největšímu farmářovi Jardovi Bučkovi to věnovat, teď tu písničku. Je to pro tebe, když budeš tančit, bude to ještě lepší. Takže píseň, o jejíž prostinký název jsme vedli velké spory, ale nakonec se prostě jmenuje Farmář. Půda ti pod nohou mizí, z listí hrsti prachu stíráš. Krajina je ti cizí, chatrče neobýváš. Sotva se do stromu zkoříš, chtěl bys létat vzduchu lodí. Jenže se do lesu noříš, ale dojde ke vznícení. Mám svůj klid, mám svůj klid. Vašem korporátu nemůžete pochopit. To v tom vašem korporátu nemůžete pochopit. Já
jak se do lesa zpívá, zní píseň v korunách. Z lesa se nic neozývá, snad jenom slzy a prach. Čím víc je generací propojených bez drátů, tím více důvod ztrácí, co k čertu člověk hledá. Vy jste to tady zvednul celý, jak jste to udělal, pane bože, dejte mi pak recept, ty úžasný pán tady. Díky, díky, díky. Děkujeme Honzovi Frýdlovi a jeho týmu za zvuk, za světla. Děkujeme kolářům za to, že to tady táhnou a drží. Dlouho, dlouho, dlouho. Děkuju za makovej záven, kterou jsem od vás dostala venku, a za koláčky. Děkujeme za trsátka, který jste nám poskytli, za to, že nám dáváte víc než jenom prostě jídlo a trsátka. Prostě máme vás rádi, budeme se těšit někde příště a teď můžete dokonce i zpívat. To je co? A už budete kapela vlastně. Nejlepší kapela na světě. Až budeš bolet metru, že tě opustila holka, za rok jinou lásku sejme tvoje kůlka. Pak mi říkej něco o tom, co je to mít na žito. Až si budeš znát, jak už druzí nemohou, a později se válet těm lepším nohou. Pak mi říkej něco o tom, co je to mít na žito. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem tě čeká další pád. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem tě čeká další pád. Až synu plivneš na nějakýho zrádce, oni tě pak zmáčkou a bude to tvá práce. Pak říkej něco o tom, co je to mít na žito. Až uvidíš oheň, vesmír rovně plát, až se o svůj život budeš to opravdu bát. Říkej něco o tom, co je to mít na žito. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem ti čeká další pád. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem ti čeká další pád. Řekneš, co ti ještě schází v dokonalým těle, najdou metastázy. Pak mi říkej něco o tom, co je to být na žito. Až budeš volet Petru, až se budeš smát, až si jednou plivneš, až se budeš bát. Pak mi říkej něco o tom, co je to být na žito. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem ti čeká další pád. Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem. Pojďte kapelo, pojďte! Nikdy neříkej nikdy, může se to stát, za rohem ti čeká další pád.
Děkujem, samozřejmě pokračujeme, party pokračuje, máme ještě pár minut. Máme ještě čtvrt hodiny, nám bylo řečeno. Nesedejte si. Nesedejte si. Ale vychvátejte. My jsme tam opravdu vzadu s medvědem řešili ty vánoční prázdniny v Telči. Ještě hledám druhý sluchátko, ale já vlastně zvládám dvě věci na jednou, tak dobrý. Tak. Tady někde bude. Honzo? Ale já bych navrhnul udělat i velikonoční, kdyby to šlo, když to prázdně. My jsme to s Vědem řešili a já říkám, hele, tak co ten sklep? My jsme hrozně chtěli někdy hrát koncerty na stojáka. To by byl teprve náhře smíru, viď? Pro lidi. Ano, to by bylo náhře, to je. Že prostě energie ze stojících lidí je úplně jiná a rádi bychom prostě jeli na té vlně stejný, že jo? Proč? Já bych měla chuť stát s tím kontrabasem a jenom tak sedět a koukat, že jo? Řekněme si to na rovinu. Dneska je to pro mě úplně splněný sen a vůbec už na vánoční prázdniny nemusíme. Máte rádi Lovce Amorů píseň? Je to v pořádku? Super. Pak se uvidí. No, to je výzva. To jako vlastně ani nevím už co. Dobře, uklidníme se. Já jsem dneska ale v ráži, takže... Ne, Honzo, jsou jisté meze, které nepřekročím ani já. Navíc jsem to hrál u táborového ohně. No, ne. Skoro celý. Pojď radši dát tu životní radu, jak se... Pokud se vám u ženských bez areně nedaří a v tlame tomu odvětví cítíte se žabaři a budíte se v noci v bouři na voru, zavolejte Lovce Amorů. Tuny Amorů topí v lovoru, v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je na betle. Jestli máte na nějakou zrovna teďka spadeno, ale cítíte, že příliš na srdce je kladeno, a kariéra volá stoupat nahoru, je tu pro vás Lovec Amorů. Tuny Amorů topí v lavoru, v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je na betlém. Měl jsem třeba kámoše, co 3 roky to zjednou tak luxoval a umýval a málo kdy si na ní sák. A pak jenom přižahlení došel k názoru, že objedná si Lovce Amorů. Tuny Amorů topí hlavoru, v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je na betle. Si myslíš, že ty máš svou ženu zvládnutou, miluje tě, nežádí na televizi zapnutou, tak to máš doma nejspíš pěknou potvoru a vyléčí tě Lovec Amorů. Tuny Amorů topí v lavoru, v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, a věsí je na betle. Děkujeme. Nebudeme se tady odpojovat, odcházet a zase přicházet zpátky. Je to takové, nechat vás tady tleskat. Až nedůstojné, bych řekla. Máte nápad? Dobře. Zahrajem klidnější píseň. To znamená samozřejmě, pokud vás bolí nohy, můžete si sednout a pokud chcete zážitek povýšit ještě dál, tak se můžete chytnout kolem ramen, zpívat společně, seznamovat se a... Ale dobře, příští rok, jo? Necháme si to na později. Zase nemůžeme chtít všechno najednou, že jo? Moc děkujem za zážitek, protože tohle je vlastně úžasný. To jsme pak spolu všichni. To se maže pódium a hlediště. Zkuste to někdy udělat jiným kapelám. Zkuste. Ne? Jo, já myslím, že dobrý koncert nedělá ani tak zvukář a místo, ale prostě lidi.
A někdy se mě tedyž nějaká kapela jí to třeba jako drhne, nebo je to nějak nebaví. Zkuste prostě do nich jít, jako jo. Těma vašima pohledama tady, já to vidím. Kluci, já bych to upřesnil pro Honzu Friedla, dělá to jako dobrý zvukař teda. Protože on když to vypne, tak jako nazdar. Trošku do toho vidím. Je to tak. Tak víte, jak se říká takový to chce klid. Já to slyším docela často doma. Tak pak jsou lidi, kteří žijou trošku jiný život a říkají, to chce neklid. A pak, že se dá prostě tvořit ta píseň a život. Tak Honza a píseň, to chce neklid. Opět prosklený nebe. Vím, jak je to těžké napsat píseň do deště, deště písní prostoduchých. Takový deštník do nepohody, žádné fráze uvařené z vody, ze slepé vody hluchých lidí. Poslouchám ta jejich hoře, jsou jak radci uvěznění v noře frází předepsaných. Jako léky proti sobě, v té naší rozdělené době, dáme písně ze slov neopsaných. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět za Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. Krásné, uvnitř rozdělené. Vidím, jak je to těžké, když z tebe vytahují vlastní chleště, cizí hřady křivě zatlučené. Tak naslouchej chvilku andělům i snílku, na vlnách nezváma zkoušej jen být. No vidíš, není to těžké, voda bouří a ty chceš ještě troskotat, milovat, žít. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět za Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. To chce neklid a hlad a v bídě se smát, utéct a někam se skrýt. To chce volnost a vzduch a nevědět za Bůh je tím, čím zdá se být. To chce troskotat, milovat, žít. Troskotat, milovat, žít. Troskotat, milovat. Děkujeme moc.
Děkujem. Děkujeme moc. My příště zase přijedeme, přísahám. Za neposlední pokud píseň. Pokud nám v tom třeba anestezie nezabrání, nebo tak něco. Přesně tak. Jinak vás chceme pozvat do Panského dvora, kde hrajou naši kamarádi kapela Žamboši. Máme rádi jejich písně, tak pokud chcete ještě zažít nějaký návazný večírek, tak můžete tam jít a můžete tam taky zkusit tančit. Můžete natrénovat na příští rok sem. Tady píseň, která není od nás, takže už když řeknu tohle slovo, tak možná některý budete vědět, že bude Find the Cost of Freedom. Hrávala ji uskupení Crosby, Stills, Nash & Young a v překladu Find the Cost of Freedom je Najdi cenu svobody. Lay.
Mother Earth will swallow you. Lay your body. Dámy a pánové, Epidemie! V těch letech je to až divný, že té epidemie fakt nemáte dost. Jak jste poznali, že si máte sednout? Ne, bude, Lucka nic neřekla. Bude pomalejší písnička, je to tak. Odhadli jste to správně. To u nás to tak není, když Lucka neřekne, tak my nemůžeme. Takové krásné rozvrstvení, když máte jednoho extroverta a zbytek spíš introvertního stavu v té kapele. Tak zase já nepíšu ty písničky, no tak. Každý do té kapely vnášíme něco. Nutno říct teda, že ne všechny tyhle ty myšlenky nebo příkazy lidskými jak plníme. To si pojíme v zákulisí, pánové. Opravdu, opravdu, opravdu moc děkujem. To je nádherný zážitek, který tady v nás zůstane dlouho. Doufám, že i vy si můžete odnést něco nejen hmotného, nehmotného. Myslím, že v dnešní době je to možná víc, než si vzít domů CDčko, ten zážitek. To je přesně ten rozdíl mezi Luckou a náma. Míra by řekl jenom díky moc. Někdy ani to ne, ale děkujem, bylo to nádherné. Místo rozumu některým z nás měli dát křídla. Marně tu hledáme pozemský smíření. Řekli nám, táhněte stavem stavit svý sídla. Neuposlechli jsme, teď se dusíme v přízemí. Jsme bezzubí kolečka v systému stroje času. Jsme rezavej nátěr kastrovanýho století. Padáme všema výhodama, běžíme na stojícím pásu. Až ve světle kina se náš prach přeci jen rozletí.
objezdech točí se na chvíli touhou. Svět podle nás a neběží čas jen. Jsem postarší plechový balón, plněný touhou. Odvážných zapadlých přání z podvědomí. Padají zátěže, letíme na cestu dlouhou. Takový pocit si málo kdo uvědomí. Až najdete místo nás pod koplou deku a bude vám chybět největší kapesník. Věřte, že do něj teď vsákneme slzavou řeku. Za všechny z vás, kterým nebylo přáno svít. Na kulových objezdech točí se na chvíli pouhou. Svět podle nás a neběží čas.